grupa, picking now, only grupa, a chodíme bíčat. Yeah, every year together on holidays. Tajka grupa, rozumíš? Perfect group. No ne, je to spolupracovat, to ne, ale... It's our fourth holidays this year, together. To all friends or? Mm-hmm. All friends. Nemáte kde? Tady jako popelně. Ty to se, jestli jsou poprvé také na dovolené. Jo. You are, it is your first holiday together or? Yeah. How long are you together? How long are you together? You have a relation and how long do you live together? You are friends or you boyfriends. You have relation? Relationship. Mm-hmm. Yeah. And how long? So, 1 year and a half. Aha, jeden a půl roku jsou spolu. Jo, vy jste spolu, jo? Aha. And surprise for Patrick. That you are together. Já myslím, že tady máte každý svůj girl. He doubt that you have everybody your girl, but he means he's joking. because Patrick and David, they are together. Jak dlouho jste spolu? 6 roku. She was very small and very little. Vilmo, proč si zacpáváš nos? Proč máš zacpávaný nos? Máťa vyháněl komády. Páťa vyháněl komády, že tam ví, že tu stance a Vilma je vykouří. Ship under water. Ale vyhnal mě. In the middle of this island and all place, and there is only about 1 and 20 meters water in the middle. No, okay, to uslyšíš. Z toho mobilu to zní fakt blbě, Páťa. To zní hezky. No, to ne. To nezní tak. Co se neptá? Já se nechám. Já si šlecht in ten mobil. Jo, jo, to je blbě. No, já nevím, jo, já. A to tvoje malý velmi živou, že jo? Živou. Velma poslávají. Tak Velmo dá. Ale du kannst Deutsch, ne? Kannst du Deutsch? Kannst du Deutsch? Wissen, ein bisschen. Ja, ne? Řekni, jsi zpívala, kdy jsi zpívala v tom? Love me tender. Dej mi štender. Dej mi štender. Jo. A řekni. To se nebudu pořád opakovat. Co? Love me tender, love me sweet, never let me go. Thank you. You had made my life complete. Já, den dále ty můžeš ti bekerovku. Hele, řekni, že Vilma projela celý svět. A pak? Celý svět projelí. No tak. Vilma knows around the world, so he was really the good singer, so she was in Asia, Russia, Africa, Europe, Africa, America. No to nebylo. Have you Never. Oh, no, I'm že zná od každého kousek, no. But to jo. She
she sings the Latin American songs, the Cucuru Cucu, and this is very known in Czech Republic, and she was really known. Can you Cucuru Cucu? No. Hrál znáš nějakou německou, Vilmo? Německou písničku. No, určitě. No, s tím na mě nechod. Ne, dechat na mě nechod, ne. Zaspíje Vilmo německy. No, to víš určitě. Ani náhodou. Top 10. She was before Michael Jackson. Really? No, v anketě jako to bylo něco jako zlaté, jako slavík u nás, nebo... It was the annual awards. Anketa v Lucemburku, kdo se není dříví. Who was the best singer, and she was the first one. Před Michaelem Jacksonem. Michael Jackson was second. To byl nějakej pátej, nebo kolikátej. Michael Jackson was fifth. No, ty francouzské noviny, ve kterých to tenkrát bylo, tak jsme poslali na UVHSČE, aby viděli, jak reprezentují Česko. Ne, bohužel, poslala jsem to na UVHSČE. She sent the newspapers where it was to the Communist Party. Communist Party, because in the 90s, the Communist Party was leader, and the life was a little bit hard, not little bit, it was hard. Now, she sent these newspapers, and she doesn't have it now, this newspaper. After she's hoping to get me, why you... Nevím, to jsem prostě. A já jsem je ani nekoupila, oni mě je donesli. Takže Radek tam dal hašiš. A Vilma chce kouřit. A to voní. Ty vole, to nechce. Musíte říct, tohle tady bylo každý večer. Tak. Tady ty s uchylmen. Kameramen. Za to, že byl tam hodka. A to budu komentovat. Milá Angelo, Vilma se tady opalovala, natírala se 20 grémem, byla nejlepší a Milda jí hlídal. A hlídala i stolici, zatím jí neměla 7 dní. A dneska, jako každý večer, Vilma byla na mejdanu a vůbec nepije vodku, pouze kouří šíšu. A šíše. A šíše. Tady to ti nové vlastně, ale není už kola, ale... Tak načnou tu. No. Small part for Vilma's daughter. Romina, jsi něco? This song is a song about memory. Yo, je te make a song in cabaret too. Oh, cabaret, yeah. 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 Tohle je velmi the best of song. This is the best one from Vilma. Who sings the song in... Kukuru kuku? Kukuru kuku? Je to známé, to je známé. Ty jsi byla první, kdo to zpívala? Ne, já jsem... No.
Jo, Marta Kučerová, Czech singer, and second one was Vilma Majerová. Teda ty kružíš. She was the, in the same band also. Buďka zavřel. Já jsem se úplně spotil při přípravě. Soně, myslíš, že to tam bliká na vrátnici? No, počkej, tak to na nás přiletí, nebo zavolají aspoň, to byla lepší varianta. No to kouříme z cigáno, to jo. To je mentolové. Ne, jako. To není jako. Myslím, že jim to počleme vysvětlit Radka, ne? Jasně. Pořádně, musíš hodně. Pořádně. Very, very, very. Ale jo, musí to dát. A dobrý. Já to říkou, když ptáka. To nevadí. Na ústek jenom, když se bojíš. To je jenom kvůli hygiena, to nepotřebuje. Ale já bych viděl, jo, jsou ty uhlíky rožové. Však si dej takhle na tu ruku. Ale musíš hodně, hodně tady. Až to bublá. Musím jíst opět bublá. Hele, bych tahal dobře, to něco. Až já jsem musím jíst ještě moc. Teď zjistíme, že je špatná. No jo, ale tak ty to kouříš pak jak čuráka. To zaprosím, tady lidé jak samý genital, no to já tomu rozumím. Ale já nemám průvat, kdybyste v chviličku byli ticho. Řekni to na výšku anglicky. Musím ho projít na chodbě a... Akorát, že bych to radši kouřil něco jiného, než tady ten tabák. Jo, jo. Musíš koupit velkou zásobu. Na no, všem nějaké léčivé. Čekíš bulvár. Co tady kouří nějak? Já tady abstinence trvou tří. Že ne? To se dáš tady kýtím. Já vůbec si nevím. No, voda je tam hluboko. Mají trochu vodku a dají do toho trochu cukru. Kole, jo. Já to jsem nalévala, no. Co když to zmíchám do té flašky, nevadí ti to? Ty bys tam cukru, kdyby se nalít asi teda hodně, ne? No ne, tam nic není už, ale... Ne, to je vodka. To je vodka. Ale to tam čtvrtně, protože to je málo. Tak si říkej, co ne? Říkej si, kolik chceš se týkne. Ne, ne. Tak velmi měřítkem. No to stačí. Ještě. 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 Já jsem to řekl jako předtím. Tak teď kolik by to třeba bylo zase rozpuštěný, ale tak nějak on přivátil. A lidi kvůli té kere pod bazén, ne, přeslím. Řekni, že u nás ve sprše se dá plavat. Ale jako to vyjíždím za plácem. Co? U nás ve sprše, že se dá plavat. You can swim in bathroom. Kostora, ale do moře se můžeme jít zaplavat, jestli chtějí jmenoucí plavat. No. Rádio, on vám to přeloží, počkej, translation. Že se vám vždycky pamatuje si ten translation, jak se to nebukalo.
Já to znova nabiju. Swimming, Mare. Cíl. Jo. Já se si snažím. A ty si mi. Jo. No, vidím, co jsem dělal, ale málo, to je slavný dotyčný. To je úplně jedno, musíš to natáhnout, aby to chvíli bylo, ale většinou to bylo jako hrubě. No, bych musím, tak možná naše tady lidi, co jsou tady s náma. Kdyby natáčím pořád. Tak udělej interview, slyba, počuji to, interview. Je to je plín, je to za plín. Tak počkej. Romče, jak se ti tady líbí? Jak se ti tady líbí? Jo, byl jsi něco. A co? Jo, a teď už mám jenom vodičku. Vodičku, bluzničku. Vilmo, jak se ti tady líbí? No super, samozřejmě. Jo, byl jsi něco? Trošku. Trošku, dvě deci vody. Mildo, těšíš se zítra k moři? Já samozřejmě se těším k moři, ovšem dnešní večer je pro mě ten nejkrásnější večer, který tady byl, až konečně chlastáme, kouříme a bavíme se. Jsme tady hnili jako ty největší lémery. Jinak jsme tady hnili jako holubovi noha. Nepili jsme, bavili jsme se a jenom jsme a sportovali jsme samozřejmě. A žrali. Vilma taky velmi hodně plavala. Ano. Jo, plavala až k jedné lodičce tam. Osm ten. Ne, ještě dál. Já? Pití piva. Já mám spoustu činnosti. Ale momentálně asi šíšu, viď? No, to je lepší než orgasmus. No to ne. Ne. Sonio, to bych si vážil. Já jsem tam měl už několikrát a s tím to bylo na hlavu. Ale jo, mně to jde. Mně se z toho točí hlava. No, no, no.